Taneční klub Jehla do hranice, vedoucí Jana Nehatová, no a přichází tedy vystoupení druhé generace tradičního tanečního klubu, který se zajímá třeba o historický a lidový tanec. Tentokrát je choreografie Jan Linha and Company, neboli kolektiv Keep Holding On. Tak doufám, že se navzájem podrží právě při tom vystoupení, které se pomalu chystá. Taneční klub Jehla Mohanice.